Lidi, dneska si dáme doskočí do nejdál do výšky, kameraman Honza, takže teď jde Roman. Natoč to. Teď jde Teodor, taky soutěžící. No. All drop, minus bod. Ano, to bylo asi nevím. Podle mě. Čau lidi, je tady nový round. Druhý round. Ne, druhý round. Tady vidíte moji raketu, jo? Jo. Marek. Typí! To jde Tomášek. To jde Teodor. Zatím nejvíc. Poslední mimochodem. Tady vidíte moji raketu, jo? Tady je taky... Tam je taky krásný mostek a tady je step up. Step up. Už jede Roman, Mac. Ty pičo! Mega dobrý. Roman dal mi úkonem víc teď. Pak to bylo obří. A tady ten čmoula zase vyhrál. Takže čau lidi, jo.